No to jo, no. A mě na tom nejším. Tak si s tím něco udělej, vole, ne? Můžu, já ti pošlu fórum někde. Tak změň providera, ne, ty vole. To říká ten pravý, který je pořád dole. Hovno, vole, jsem pořád dole. To je zase offline. Pičo, vole, já jestli jsem offline, vole, jednou za raid, tak... Před půlem? Ne, tak to je vlastně chtěl říct. Vždycky na já tě pustím, počkej, Láďo! Láďo! No, já to povídám. Na Warrior to už má napsaný, jo. Normálně vždycky o pauze, ne? Co za chvíle? Ne, končí pauza. Proč je to furt offline? Jo, to autička taky nefunguje pořád, vole. Kecáš, vole, nějaké autičko, ty vole, nikdy. Já taky. Vede jsou to. Jsou to zmetří, vole. Jsou, no. Spadne to, vole. Nejčastější váška. Nemůže, to se nasede nejvíc. Ale Gozi, tak jsme si to prohodili, že jo? Gozi, tak jsme si to prohodili, jo, říkáš. Ještě bych utíkal. Značku na že už nemůže. Kam to ne, vole. Jako vím, že ty vole, mě se rozhodl. Nekrouť mi hlavou, ty vole, nebo mi hlavu. Všechno tě budeme muset rozstříhat. Ty mě stříhal, on nehledá. Ale máš podobně uši, to děláš špatně. Tady jsem si něco dal, ale... Já jsem jednou přišel, když věcí dělal. Nějakou večeři jsem si dal. Najednou jsi to musel prohodit, že jo? Jo. Ale to jídlo musím si dát... Nepůjdeme se podívat na taneční bar. Přeci tě to nenechám, ty vole, když jsem Ale si jen to jsi kamarád, ne? Tak přece. Já to budu mi to? Jo, napsala prosím tě tam. Ale přišlo jaro, medvědi se Nedali mu ale patří věčka taky už natáčí, jo. Počkej. To natáčíš? Takže já si dám. Dej si, co to mám, vole, já ani nevím, co to mám. Ty tady jsme dali něco. To jsou nejlepší chlap. Já potřebuji na záchod. Jako trošku taky, ale... Já taky nechápu, jak Já to nechci se jít. můžeš cípat. Tohle hrajou chyťáka, půjdeme tohle. Kdyby si dal tu... Potku myslíš? Ne, potku? Slému moc neumírá. Já umírám jako poslední vždycky, akorát, že mám nejmenší damage. No to je tím, že nemáš agronos, damage. Právě, všichni traje, aby To je proč tak, protože nic si... Já to naučím damageovat, počkej. Si dáš, já nevím, 20 kiláků. Hele, Pak radši budeš damageovat. to je rozdíl proti Flymu. Fly umí všechno. Ten umí damageovat, healovat i tankovat. Healovat nějaký roty. Zavést. Posílal mi screenshot. Posílal mi screenshot. Healoval Flymu na práci, jo. No tak to je na hovno, taky. Jo. Cítku, už jenom 45 levelů. Počkej, 50, jo. Toho druhýho, který... Já mám protože to se nám napíše. Tady jo. Jakube, jdi tam pro něco. Či ne, prosím vás. Že to napsal na Hele, Leone. To zaškrtoval, ale nevím, já to bučím, jo. Leone, vidíš tohle? To nedáš. Chci zabít teď, neboj za chvíli. Tam je. Bakalář. Jo, to si to uvědomil. Já jsem na to koukal už od začátku, neboj. Od té doby, co jsem přijel. Dám to. Jo, přesně tak. Tohle je tam napsáno. To je přesně to, co dám. Já to mám tady pod tím, vole, taky neboj. Bakalář, vole, dám to. století, prosím tě? Mám si dát facku? Počkej, ve století. Hele, to je oblíbená hláška. Mám si dát facku? Jestli tam jednu hvízdní. Mám si dát facku. No vole. Můžu já? Tak jo. Sorry. Ne. Nefackuj se, prosím tě. Tak jo. Nefackuj se, nenafackuj se, ty vole. Mě by zajímalo, asi si ty facky fakt dává, když to říkáš při tom raidu. No díko, ale ty... takhle.
Ale to provouzí. Provouzí. Ale moc to nepomáhá. 7. My jsme si připínali kuličky. Ale mě nejvíc probouzí jako... Ne, 7. Cože? Ve Co jsi říkal, čaj. Simonku? Ráno. Tohle nás A nebo ve čtvrtek večer při No rejnu. kozy, ty vole, přítele, kamaráde, kde Tady seš? máš, vole, kamaráde. Objednal jsem ti uhnilou vodu. Ty jsi jedinej, komu tady je více jak 18. No dovol mě 35, ne? Co se prášíš? Jo, Já jsem doufal, že přejde ten, tady nejsou nejmladší, ale jsem no. Jelej kozy, vole, podlej si hranou. To je prdele medno, viď? To ono. Fajn, jsi to vedel. Jako fajn, mu jdeme vás, Podlej si hranou, Ti dám nějaký hruza to, hele. Počkej, že neber vážně, mě 35. Nechcem překopit, vole. Tak to mám jiné. Jelej, vole, to píte, vole. Počkej, já mám menší lístek. Holky hranou, kuba do dna. Jak se nechal na pán? Abych běžel do banky. Že jsem to nehodil do záchodu. To je kravačička, třeba byla sufička, ty vole. Nečekaně. No, tomu to nechutná, objednává to, ty vole. Poslal druhého boseru. Je to dobrý. To bude krása. Když tankuješ, Dneska. nauč se strejfovat, ne couvat. Už je neděle? Která pizza mi to říkala, vole. Baru nikdy nemá couvat. Co strip? To je jedna chyba. Právě. Jak jsem na tom Lišenovi furt couval, jak jsme potom umírali, víš o to? Lišen! Počkej, vím, že si já to tam uplatím, vole. Ale hlavně na dětech, ty vole. Mě Marta má rychlý běhání, tak prostě Já to tam uplatím ještě dneska. Na Lišenovi nemá couvat. Já myslím, že gozy dobrou Co na mě noc. nakoukáš příště, no tak se nedá. Já jsem byl každou špatnou, ty vole. Mě si nedáš, vole. To je super, ty vole. Co? Máme štíter. Já neposlouchám. Já jsem zlel nikdy kýna, Mare vole. nesmí couvat, to je Ty bojovný. neuchlastáš, že kdyby si chtěl. Kolik tě? No tak co tady říká? Ty vole za 1, 2, 3. No skoro 30. No, tak to nesmíš, to Skoro 30, jako mě, ty vole. A jo, Počkej, půjdeme na psita. Tak pojď ty vole na pár. A uvidíme, kdo bude spát. Za dvakrát tolik počkej. já si spím na pokoji, jo, kdyby náhodou. Já spím venku. No, jak si to už... Dopředu s tím štítem, Ale štítem ještě pořádně, ale musím nemůžeme mít Leon. předložit toho vodníka tam. Mohl Leon krade už od začátku to pandy. Leono má 3krát, no a co, no? Cože? Asi vás pěkně zabiju. No ale on může v 40 fofu. Tvojí damage nás nezabiješ nikdy. Určitě, neboj, určitě. Hele, Fixy. Horidona bys měl Teď topovat. si zadělal. Tortose bys měl topovat. Ježíš, jo. Duromu bys měl Já bych si měl topovat. topovat, no. A jenom pana On bys si měl ho topovat. damage vás může zabít klidně. Ne, a teď mi Jsem vysvětlí prdele, tady. Když se to jde na jednoho tanka, Gozy musí na střídačku. Proč? Jako Leon nejde do Protože je a teď do unavený. nemůže. Proč? Protože Leon lama. Já ti dám gumu, jestli chceš, je to jedno. Fajn. No tak vidíš. Vidíš Dej to? mu mě, vole, budeme všichni pít, vole, povědět. Oni si to... Oni nechtějí gumu jako... Fajn chce gumu prej. Logout. A fakt to zase To jsem dělal vždycky já, tohle. Kdo vymýšlel ten název Paradox? Tomík prej nebo. Ne, Já jsem si říkal, najdu, vole, to vymyslel. Počkej, co myslel Najdu, Tomík? byl. Black Division ne, White Division nebo něco takového ne? Počkej. Jo, asi. Počkej, Black Division. Ticho. Kdo vymyslel název Paradoxu? Nenajdu. co myslel Tomík? A kdybyste vymysleli lepší název jak Nairův. No tak teda nevím. Já bych tomu dal, ty vole, ty gildě, název třeba Papír. Slackers. Papíři. Slakeři, vole. Papíři. Jako Legoland? Jako... Slakeři, vole. Nebo všechno vyskládat. Nespal to by- popel, vole. Si na svoje. Jsem se vedl na sýkon. Dobře, to by si oficíři už neměli 40. Jak chceš tomu dát název třeba Staropramen, Gambrinu, Zbráník nebo takhle? To je pohledný, to piju všude. To se hromadně chce. Zase. Ty vole 5 lidí na 2 mušle, tak butla. A tam ještě nebyl, ty vole. Delofo. Tam má asi 25 na bose. Tyhle furt mě vyhazujou, vy mě nemáte rádi. Jak se vrací z mlácení, vole.